jsme se podívat do Telče, kde právě probíhá natáčení nové české pohádky Zdeňka Trošky z Pekla štěstí 2. Každého z nás při vyslovení slova pohádka napadne spousta věcí. Princezna, drák, kouzelní, dědeček, zámek. Ale jen některé zajímá, jak vlastně pohádka vzniká. Nám se podařilo získat telefonní číslo známého režiséra a scénáristy Zdeňka Trošky, který nás pozval na natáčení jeho pohádky. Filmování probíhalo na telčském zámku za jeho plného provozu a mohli jsme zde potkat i německý filmový štáb, který natáčel dokument o samotném městě. Pan režisér nás přivítal s úsměvem a rád nám přiblížil vznik i samotný průběh natáčení. Kdy a jak vznikla pohádka z Pekla štěstí? No, jaká, jednička nebo dvojka? Tak první díl. První díl. První díl, ten vznikl v podstatě podle pohádky Jana Drdy, Český Honza. To je pohádka z pohádkové knížky, která se jmenuje České pohádky. A z této knížky jsem natočil jednu pohádku před 14 lety. A to byla pohádka o princezně Jasnice letajícím ševci. A když mě pan Pomeje, panem Melounkem a Putkým, pan producenti, požádali, jestli by nechtěl natočit nějakou další pohádku, plus teda jako představenco televize Nova, tak jsem se vrátil ke své oblíbené knížce pana Drdy a vybral jsem tuto pohádku. Zdála se mi akční a taková velice jako dobrodružná, zajímavá. A proč jste se rozhodli natočit druhý díl? To se zase rozhodli páni producenti, protože mě potěšilo, že pohádka z Pekla štěstí, že příčku nejúspěšnějších filmů, které byly uvedeny do našich kin za loňský rok, obsadila třetí místo. Před náma byla Americká mumie a Pelíšky. A na to, že to je pohádka, která si víceméně hraje vždycky tak odpoledne nebo dopoledne, tak si myslím, že to byl obrovský úspěch, komerční a divácký. A právě tento úspěch podnítil snahu natočit pokračování. Zřejmě asi tak, jako jsme to udělali s Princeznou Zemlina. Podle čeho vybíráte herce? Herce vybírám podle toho, jak se mi kdo líbí, do jakého typu. Přečtu si pohádku, mám určitou představu, jak by asi měla vypadat princezna nebo král a tak dále. A z těch svých známých tak proberu v hlavě, kdo by se tak asi na to hodil. Napíšu si třeba k jedné roli 5-6 jmen, no a pak takovou tou eliminační metodou se dobírám k tomu výsledku konečnému. V prvním díle se Markýtka vdala za Honzu, drak byl zabit a zlý král vlastně odtáhl, tak co se bude dít v druhém díle? No to já vám nemůžu říct, protože byste do kina o tom vůbec nepřišli, ale můžu vám slíbit, že jako po stránce logiky jsme navázali se svým kolegou Evženem Gogelou na to, jak by to mohlo vypadat, jak pokračovat dál, a najednou jsme zjistili, že to je v podstatě taková pohádka ze života. Tam jsou věci, které se můžou stát a stávají se i v normálním běžném nepohádkovém životě. Takže pochopitelně jenom naznačím, že lidi, kteří byli poraženi, to je král s princeznou Eufrozínou, Brambas, ale i Dora, sestra Markýtčina, si nenechají tak jeho líbit to, že byli odsunuti nebo poraženi, a dělali všechno pro to, aby štěstí Markýtky a Honzy nějakým způsobem rozbili. No, takže pohádka, protože v podstatě to je vždycky takový souboj dobra se zlem, a samozřejmě pochopitelně vždycky to dobro musí zvítězit, jinak by to byla pohádka, ale byla by to skutečnost a to by potom už mohli vysílat klidně v televizních novinách. Když napíšete scénář, je potom při natáčení nějaká změna? To si píšte, že ano. Podívejte se, film vzniká na třikrát. Poprvé, když se vymyslíte a napíšete, to se sedí doma u stolu, jestli se to vymýšlí. Pak přijdete do plenéru nebo do interiéru tady toho krásného zámku nebo kamkoliv jiná. A nejen zjistíte, že takhle to nejde, tady je tohle to překáží, tady je blbý světlo. No prostě všechny možné věci. A člověk musí být tak jako velice, jak bych řekl, pohotový, aby vymyslel jinou variantu, ale aby to bylo pořád tak, jak si to představuje. To znamená, musíte mít takovou improvizační schopnost velikou k tomu, aby se okamžitě orientovali v prostoru, a když to nejde takhle, tak to bude takhle, bude to taky tak hezky nebo ještě hezčí. Mirek! Já ti povím. On nám taky možná poví. Pojď. Jasně. Kamera. Jde.
Mezi natáčením samotných scén měli herci krátké přestávky. Toho jsme využili a nejdříve jsme se zeptali představitele hlavní role Miroslava Šimůnka. Ten nás velmi ochotně seznámil se svou úlohou v pohádce a přidal k tomu i své plány do budoucna. Proč jste přijal roli v pohádce z Pekla štěstí? Přijal jsem ji proto, protože jsem byl tenkrát z Pekla štěstí jedna, dneska už říkáme, tak jsem byl teprve první rok po škole a samozřejmě každá filmová příležitost má něco do sebe a je dobrá. A navíc ještě takovým velkým filmu, takže jsem to přijal velice rád a nelituju toho, samozřejmě nelituju vůbec. Jak jste se dostal k herectví? Tak já jsem to chtěl od malinka to herectví dělat, ale nějak jsem se toho bál, nebo jsem se bál to říkat, nějak se projevovat se někde. Ale pak jsem prostě přišel na školu, taky čirou náhodou skoro, nebo štěstím možná, mám furt to štěstí, musím zaklepat. A předtím jsem ještě dělal samozřejmě ochotnický divadlo asi rok a zrovna roli Honzy v lidové pohádce, která se tady rok nehrála, nebo teda 100 let nehrála, pardon. Takže herectví jsem chtěl od malička, no, a doufám, že mi to vydrží, že jak neskolabuju, že budu hrát dál a že to bude hlavně. Co se vám na herectví tak líbí? To, že může být furt něčím jiným, že se můžu hrát. My si vlastně furt jenom hrajeme, takový někdo tomu říká blázni, někdo šílenci, ale já si myslím, že to je profese jako každá jiná zaprvé, ale je výjimečná možná tím, že děláte furt něco jiného a furt něco zkoušíte a furt se učíte, jako každý, ale přece jenom tohle ta profese se musíte učit víc a víc. A co je možná horší na té profesi je to, že neustále o sobě pochybujete a tak dále. Což má samozřejmě každý, ale přece jenom tady to je trošku větší markantnosti. A samozřejmě se taky stává někdy, že když to ještě trošku odbočím od toho, že ty lidi pak končí třeba na různých psychiatrických léčebnách, protože tato profese počítá s tím, že se pracuje samozřejmě s nervovým systémem, s tělem a tak dále. A někdo samozřejmě, nějaký člověk třeba, když přijde za mnou nějaký like, když to tak můžu nazvat a říká, když ty hraješ tady jeden večer, že někoho vraždíš, a nestane se ti, že bys třeba takhle se ti to nenapadlo v obyčejném životě. Stává se to nakonec někdy, už jsem o tom slyšel, že se to stalo, ale to je právě taková ta úskalí tyhle ty profesy, že to nakonec může přelíst úplně do osobního života, to hraní si na něčeho, ale to potom už to je vyloženě ztotožnění se s těma postavama, který ten člověk nebo ten herec hraje. Ale když se budu trošku opakovat, tak mě to baví to, že může být pokaždé něčím jiným, někým jiným. K herectví patří i cestování. Cestujete rád? Nesmírně rád. Já jsem byl šťastný, když jsme absolvovali 60 premiér po celé České republice z Pekla štěstí 1. Dneska už to je jednička. Takže jsem docela šťastný, protože dojdu do nějakého města, kde neznám žádný lidi, neznám třeba nějaký ty prostory, vůbec to město neznám. A najednou se seznámím s těma lidmi, seznámím se s těma prostorama, s těma místama. A hrozně rád poznávám. Přiznám se, že po Evropě jsem moc necestoval, byl jsem akorát Itálie, Švýcarsko, Německo, Polsko samozřejmě, Slovensko. Ale moc se těším na to, až budu mít na to čas a prostředky možná finanční, až budu cestovat, protože mi to hodně láká. Chtěl bych hodně poznávat. Tím se i učit a trošku dostávat i nadhled takový možná životní. No. Kam byste se chtěl podívat? Tak nejlépe všude, ale to prostě se nepodaří. Já zatím žádnou vysněnou zemi nemám. Hrozně jsem si zamiloval tu Itálii, ty lidi a ten temperament, vůbec toho, ty celý země. Ale možná, že bych se rád podíval, já nevím, do Egypta, do takových míst asi, no. Natáčet nebo na dovolenou? Tak i tak. Natáčet to by bylo vůbec sen, ale asi to vyjde bohužel jen na dovolenou.